Tak to je možná, to je vrchol mý amatérštiny, teďka to každý pozná. Stala se mi blbá věc. Kamarádi mi napsali, ale super, děláš rozhovor se Slávkem Horákem, ale mě to asociovalo toho Havla. A já jsem si zafixoval, že dělám rozhovor s Viktorem Dvořákem, což je ten herec, který hraje toho Havla, takže já jsem úplně v háji. Takže mám připravený skvělý otázky na Viktora Dvořáka a přišel mi sem pan režisér Slávek. Slávek Horák, já jsem úplně pitli. Jako nevím skoro nic, takže tohle bude velká sranda, ale já myslím, že on má smysl pro humor a že to nějak dá, snad ne. Uvidíme. Nevím, jak se to říká, tvůj. To bys měl říct ty, ale tvůj. Dobrý den, Slávku. Dobrý den. Jsem dobrý rád, že jsem řekl správně vaše jméno. Dobrý den. Protože se stala... Na zdraví. Protože se stal hrozný trapas. Já si většinou všechno připravuju sám, ale tentokrát byli skvělí kolegové. Ano. A řekli, hele, uděláš Slávka. A Slávka Horáka. A já jsem říkal, jasný, super, Havla jsem viděl, že jo, ale úplně se mi to pletlo v hlavě a od té doby jsem měl pocit, že dělám Viktora Dvořáka. Takže jsem úplně připravený, jste si podobný s Viktorem, na Viktora Dvořáka můžu vám klást v podstatě otázky, které mám pro něj. To bych vám nerad odpovídal za něj, ale s Viktorem si vlastně podobný. Ne, ale třeba jste podobný typy. Nejsme si, myslím, vůbec, ale... Blázni. Já to zkusím. Proč se necháváte zavírat na 3 dny do té tmy, prosím vás? To bych třeba zrovna asi nikdy neudělal. Mě tak baví bejt venku a běhat. Já bych se nechal na 3 dny zavřít na tenisový kurt, ale do tmy ne. Tom jsme si úplně teda s Viktorem nepodobný. Byl jste dobrý v tenise? No, chtěl jsem být dobrý, ale nějak jako myslím, že jsem byl asi dobrý jenom spíš v mý hlavě, než jako ve výsledcích. A kam jste to dotáhl? Dotáhl jsem to taky nějaký, hrál jsem jako nějaký okresní turnaje, když mi bylo asi 11 nebo 12, ale ani tam jsem to nedotáhl moc vysoko, ale na svoji obranu musím říct teda, že na těch turnajích byl nasazovaný jako jednička jistý Jiří Novák ze Zlína, který to pak dotáhl docela vysoko, takže byl, že 8. na světě, hrál Davis Cup za nás, no možná byl dokonce 5. na světě. A podle mě byl z Prostějova? Já mám pocit, že původem byl ze Zlína, pak hrál za Prostějov a já jsem objížděl ty turnaje ve zlínském okrese, odkud pocházím, tak tam jsem na něj narážel. S Jirkou Novákem to je těžký. Další otázka, proč nemáte televizi, sakra, když jste Viktor Dvořák? Viktor nemá televizi, no to je... Já mám televizi, já jsem si pořídil velkou televizi, protože i když rád chodím do kina, tak jsou věci, které už v kině nehrajou. A já mám oblíbené věci, které se chci koukat znovu a znovu, a takže já mám velkou televizi a já si to užívám. Ale jak to máte, já třeba... Je to blbý říct, jo, ale já jsem zjistil, že už vůbec nekoukám na český televize, že koukám jenom na Netflix nebo na HBO vlastně. Taky jste se dostal do této fáze, kdy už člověk vlastně přepíná mezi HBO a Netflixem. Já spíš koukám na konkrétní filmy bez ohledu na to, kde jsou, že jsem se dostal do takové fáze, že se znovu a znovu dívám na moje oblíbené filmy, jako jsou Big Lebowski nebo Austin Powers. A spíš než něco nového si dám raději takovýhle film po 20. A ještě jsem jako v tomhle old school, že mám doma ty DVDčka těch svých oblíbených filmů, takže já vlastně hlavně jedu z DVDček ještě pořád, no, jak ze starých dob. Hezký. Kdyby tady seděl Viktor, tak by řekl, že pro něj takový ten klíčový film v dětství bylo Slunce, seno a pár facek, který viděl asi 100krát. To pro vás asi nebyl, vy jste o 5 let starší. Já jsem to taky viděl spoustukrát. Já možná jsem teda vyrůstal na Slunce, seno a jahody, který bylo o těch 5 let dřív a zastihlo mě to ve stejným věkovým období jako Viktora, to znamená předpokládám takhle těch 14 let.
A to jsem miloval, to bylo jako bezvadný. Já bych vás typoval na takový ty filmy s Bolkem Polívkou, že jo? Protože to je krajan. No rodák, je, no takže... tak samozřejmě, když se objevilo Dědictví a nebo Kurva už Guten Tag, tak to je pro mě jako český Big Lebowski, že jo? To je naprostý kulťák, to všechno známe nazpaměť. To je úplně jako největší film moravské kinematografie. A víte, co je strašně zajímavý, pokud já si dobře vzpomínám, tak tehdy vlastně kritikou byl strhaný poměrně po té premiéře. Ten první? Jo. No. Fakt, že to zdaleka nebylo dobře přijímaný a že se potom změnil i oči těch kritiků, že jako i po 10-15 letech začali přiznávat, hele, ten film vůbec není špatný, naopak. No, ten film je boží, že jo, tak to je co v tom kdo hledá, no. My Moraváci hned na první pohled vidíme, že je to senzační a poznáme to, že takže s tím nemáme problém a po 15 letech se nám to jenom potvrzuje, že to bylo skvělý už, když to bylo uvedený. No. Takže to je jako, pro mě to bylo na první dobrou, hned jsem věděl, že je to skvělý a je tam jako kromě té komedie, že je tam spousta taky pravdy a to je fakt výborný film. No, souhlasím. No a když jste z tohohle kraje, Bolka Polívky, dejme tomu, já se k tomu ještě vztahuju, Pecu třeba, tak když jste byl kluk, tak byli pro vás nějak důležitý tyhle lidi i osobně? Potkal jste někdy třeba Bolka a... Ne, to pro mě byl úplně, tak oni jsou z Brna, já jsem z Napajedel a ty Napajedla jsou ještě hodně velký kus od Brna, to je třeba 100 kilometrů. Já vím, ale Bolek je z Vizovic, od někud to je blíž. Z Vizovic, no, Vizovic jsou kousek, ale tak on tam moc nepůsobí, ale hlavně pro mě všichni tihle lidi, co dělali film nebo divadlo. Mně přišlo, že jsou úplně jako z jiný planety, z jiného světa, jako že to je nějaký uzavřený exkluzivní svět, který existuje jako za televizní obrazovkou, tak jak to krásně zobrazil Honza Svěrák ve filmu Akumulátor, jo, že prostě já sedím před tou televizí a dívám se v té magické bedínce, tam někde jako existuje paralelní svět, kam se nedá nijak dostat, že to je prostě svět za vysokým plotem a zamčenou bránou a tam, že tyhle lidi existují. Mě ani nenapadlo, že bych vůbec někdy mohl potkat naživo. A kdy jste poprvé naživo potkal někoho, kdo byl ve vašich očích hvězdou? Já myslím, že to bylo, když mi bylo 19 a začal jsem studovat, začal jsem nějak jako si říkat, že bych to chtěl prozkoumat, tenhle ten svět magický. A začal jsem studovat filmovou školu ve Zlíně, což byla bezvadná škola na zlínských filmových ateliérech, vyšší odborná, po gymnáziu. A tam jsem tehdy studoval jako na asistenta režie, protože to byla škola, která měla vychovávat asistentské profese. No a v rádiu jsem jednou slyšel, že ve Zlíně Honza Svěrák natáčí hudbu k filmu Jízda, protože tu hudbu dělala skupina Buty. No. A oni, i když jsou z Ostravy, tak jeden z nich je ze Zlína a ten měl zrovna ve Zlíně studio v budově městského divadla. Tak já jsem se rozjel těch 500 metrů z té školy do toho divadla, do toho studia, tam jsem zaklepal a zeptal jsem se Honzi Svěrák, řekl jsem Honzovi Svěrákovi, představil jsem se, řekl jsem mu, že studuju tady filmovou školu ve Zlíně, a že bych jako strašně chtěl dělat asistenta na jeho filmu dalším, abych se něco naučil. A on asi jak neměl v tom Zlíně moc co dělat, tak říkal, tak ať se ozvu za půl roku, tak já jsem se ozval za půl roku a dostal jsem místo asistenta režie na Kolejově. No. Hele, kde to, byl, to byl druhý asistent režie, jo, ten hlavně nosí kafe, že jo, stará se tak jako o pohodlí, ten nedělá moc jako nic režijního samozřejmě. Já vím, já jsem tady měl Vojtu Kotka a ten takhle dobrovolně šel dělat Tobruk. No, tak no, tam pobíhal vlastně. No a to je samozřejmě nejlepší škola. To musí být zážitek jako kráva. No je, tak jako na Kolivě to už v té době, když se to dělalo, tak jako tak všichni tušili, že to bude velké a navíc jako to dělal Honza úplně na vrcholu svých sil a slávy a tak dále. Měl za sebou obecnou školu Akumulátora tak Jízdu. Tak jsem naštve ten Honza. Je pořád, že jo, ale tehdy jako to úplně jako mám pocit, jako, teď už netočí těch filmů tolik, že jo, jakoby má větší rozestupy, tehdy to šlo ráz na ráz a každý film byl úplně jakože wow, obrovský. Hele, a taky nezvyklý americký sebevědomí, jako kluk z městysu nebo z maličkého městečka se zvedne a jde takhle no za ne, Svěrákem. No ne, to já Brýden, jsem byl spocenej, úplně spocenej, vyděšenej, okousaný rty a nechty. No ale většina lidí by to neudělala vůbec, by si netroufla. No a jako nějak jsem
Nevím, jako, co mě to popadlo. Asi tím, že to bylo ve Zlíně, kdyby jako kvůli tomu musel jet do Prahy, tak zeptat se, tak to bych asi se neodvážil. Takže měl jste jako od dětství nějakou jako průraznost a drzost sobě? Byl jste to jo, ale na druhou stranu jsem byl jako vychovaný k tomu, abych jako ostatní neotravoval, že ho neobtěžoval, takže naopak třeba potom, když se točil ten Kolia, tak mi Honza říkal, jako, tak proč se neptáš na něco, nebo jako nejseš víc tady u toho monitoru a tak, aby ses opravdu něco naučil. Jsi pořád někde jako tak zalezlý, říkám, tak já nechci obtěžovat, že on říkal, tak když už seš tady, že, tak je ti to k užitku, tak to naopak on mě musel jako ještě k tomu povzbuzovat, jako, a vnímáte, abych se nebál. Vnímáte vy dva spolu teda ten vztah, že byl tak trošku vaším mentorem, když jste byl hodně mladý kluk? Jako no, takhle, ozval se třeba kvůli domácí péči, vašemu prvnímu filmu, anebo kvůli Havlovi, ozval se a řekl, no vidíš, něco se naučil, není to špatný. My jsme se potkali, když na Českých lvech, když byla domácí péče nominovaná, tak jsem se ptal, jak se mu to líbilo a říkal, že jo, že se mu to líbilo, tak to samozřejmě byla obrovská jako pochvala pro mě. Ale ještě předtím, potom po Koliovi, já jsem šel na FAMU a začal jsem dělat reklamy. A když jsem chtěl režírovat svoji první reklamu, tak jsem mi, to jsem bylo asi 20, nevím, jedna. To byla na co, ta reklama? To bylo, mám pocit, na nějakou pojišťovnu, nějaký nacionální Niederlanden, nevím, jestli to ještě existuje u nás v Čechách. A já jsem pracoval v reklamní agentuře jako copywriter a tu reklamu jsem vymyslel. A teď samozřejmě agentura chtěla, aby režíroval někdo zkušený a velký jako reklamní režisér a nikdo neměl čas, tak já jsem se jako nabídnul, že bych to chtěl dělat, že to stejně chci dělat a oni tak jako moc tomu nevěřili, protože velký klient pro ně a neměl jsem vůbec nic natočeného ještě. A oni říkali, kdybych si sehnal jako nějakého garanta, někoho, kdo se za mě zaručí a dohlídne na nějakého supervizora, tak jsem se znovu ozval Honzovi Svěrákovi. A on říkal, že jo, že proč ne, což bylo od něj hrozně hezký, že pořád ho otravoval nějaký úplně neznámý kluk ze Zlína, se kterým nic jako neměl společného. A on říkal, že jo, tak se mnou prošel storyboard, jak jsem to měl připravený, agentura samozřejmě šťastná, jakože to bude supervizovat Honza Svěrák, největší hvězda. A prošel si se mnou storyboard, pak se za mnou přišel podívat do střižny. To byla tak jednoduchoučká reklama, že tam nebylo moc co jako supervizovat nebo co zkazit, naštěstí. Reklama dopadla dobře a pak už se mohl točit i bez supervize. S váma se povídá možná líp než s tím Viktorem. No, tak Viktor je asi přemýšlivější, že jo, to já raději něco řeknu. A ale vy taky nejste blbý. Přemýšlel. No, vy jste zmínil ty buty. To je mě hrozně líto, že ta kapela není fakt nejslavnější kapela v republice, protože jsou výborní, ale já nevím, jaký máte názor. Oni jednu dobu byli, že jo, nejslavnější kapela po tom filmu. Já vím, oni ještě pořád žijou a dneska už nemají zdaleka ten zasloužený lesk, jako mývali před těma 15 lety třeba. Tak. Můj názor jenom. To je jako, tak to jsou fáze, tak to publikum taky už si asi na ně zvyklo a to mladý publikum zase vyhledává jako jinou hudbu, ale pro mě byly úplně fantastický, protože to bylo jako chytrý, bylo to krásný. Muzikanti hlavně, ne? Bylo to jako skvělá muzika a bylo to jako velká jako pocitovka, no. Já toho o vás fakt moc nevím, ale v hlavě mi uvízlo pár divných střípků, například to, že občas děláváte DJ. Jo, to už teď moc ne, teď už jednou za rok ve Varech ještě s kamarádama, kteří tam provozují pobočku public baru, tak tam DJuju. Ale dřív jsme hrávali ještě s mým kamarádem Mikim Křemem, který je herec mimochodem a hraje, v Havlovi hraje Magora. A je to můj velký kamarád, tak s tím jsme hrávali dřív docela často a mám dobrou historku, jako nejslavnější náš DJský zážitek. Dokonce jsme hráli i v tehdy jako slavných klubech, jako byly Meka nebo Sasazun. Sasazun na Silvestra jsme hráli. Vy tam někde bydlíte, ne? Tam v okolí, Holešovicích. Nahoře, no, takže to všechno blízko domů, což je pro DJ důležitý, že jo, když se vrací ve 4 ráno. A jsme zažili velké kluby, ale taky jsme hráli na narozeninách herce Vina Diesla, který v Praze natáčel film, myslím, že to bylo takový to Triple X, takový ten akčňák. A natáčel to v Praze a měl zrovna narozeniny a slavil je v takovém baru našich kamarádů a naši kamarádi nám zavolali. Jak tady můžete klidně říct jméno toho baru. Já mám pocit, že to byl to Philip Seiler, to měl restaurace a bar a nevím, jestli se to tehdy jmenovalo Sea Lounge a pak už se... A ne, to bylo něco jiného Sea Lounge.
Už nevím, jak se to jmenovalo, v Soukenický a mám pocit, že už to tam není teď. Ale Filip Seiler, kluci v akci, slavný kuchař, tak ten měl restauraci, dole byl bar, tam slavil Vin Diesel narozeniny. A protože Filip Seiler je náš kamarád, tak nás zavolal, jestli bychom tam hráli jako DJové. A Vinu Dieselovi se to líbilo, dokonce jeho producent druhý den volal, jestli bychom mu to mohli vypálit na CDčko, že by si to chtěl jako pouštět v autě. Jsme mu vypálili náš DJ set na CDčko. Hezky. Dal jste mu vizitku? Ne, já jsem nikdy žádný neměl, takže dali jsme mu CDčko. No a tak jaká muzika to vlastně je, kterou byste hrával, nebo hrávali? House, elektronika. V té době začínal Electro House, což byla jako odnož houseu, která byla jako, mám pocit, chytřejší, o něco inteligentnější. A na to my jsme naskočili a to nás bavilo hodně. To byl ještě takový malej pražský bar, který jsme měli Zero v Dušní ulici, taky už není, už je tam teď nějaká komerčárna totální. A to byl takový jako alternativnější bar, kde se hrála alternativní hudba, jako i bezvadný Angličan, postarší to vedl, který žil v Praze. A tam jsme měli pravidelnou noc, no, každý pátek večer jsme hráli celou noc. A jako vy jste ročník 75, to je podle mě úplně geniální ročník, protože fakt do těch 14 člověka nic nezajímá, nějaká svoboda, a pak je mu 15 najednou a je všude svoboda, tak. A to, i ta muzika vlastně, že se začala kolem toho 93. úplně měnit. No. Spousta lidí na to reagovalo různě. Najednou fakt ta elektronika, najednou ten house, to techno, ten jungle. Jo, vy jste si na to musel zvykat. Jo, no, tak dále. Takhle musel jste si na to zvykat za prvý, jakože od té nirvány přijít k tomu technu pro vás bylo problematický třeba. Ne, tak já vždycky jako jsem poslouchal to, co mě bavilo, že a mě bylo jedno, jestli je to grunge, jako nirvána, kterou jsem taky miloval, anebo jestli je to house. A je hudba, která se mi víc hodí přes den nebo do auta nebo tak, a je hudba, kterou jako chci slyšet v klubu víc. A nebo jinou hudbu chci slyšet v baru a jinou v klubu. Ale já jsem, je pravda, že do toho 89., kdy mi bylo 14, tak to bylo dobrý, že ten socik tolik nevadil, že jo. Mě naopak bavilo jako být drzý ve škole a dělat si z toho srandu a být za to trestaný. A to jsme měli jako pocit, že takový odboj partizánský náš na malém městě navíc, což samozřejmě máma z toho byla asi nešťastná, že ze všech těch třídních a ředitelských důtek a tak. Nějaký průser největší si vybavíte? Ne, tak to bylo vždycky takový jenom jakože taková ta jako obecná nenávist proti komunistům, protože nám bylo vnucovaný, jak jsou bezvadný a že když někdo řekne něco jiného, tak dostaneme jako po hubě. Mě nějaká napadá, jako vlastně byl tam Gottwaldov, že jo? Tak to mohlo být zdrojem mnoha vtípků vlastně směřovaných k tomu Klementovi. Největší vtípek byl, že jsem to měl v občance jako místo narození a teď už tam mám Zlín, že jo? Takže jako mám místo narození Zlín, přitom jsem se narodil v Gottwaldově. Ale jinak jako to vtípky s Gottwaldem nebo Klementem, to by bylo na nás moc složitý, si myslím, na té základce. No to je dlouhý jméno. No to byly takový ty jako obecný věci, jako že se jako cukali, vstekali a byli svobodomyslný. Ale pak bylo skvělý, že když přišla ta revoluce, tak mi bylo těch 14. A je teda pravda, že já jsem zůstal ještě kolik, asi 8 let v tom Zlíně a dělal jsem Gimple tam v Otrokovicích a dělal jsem tu vyšší odbornou školu filmovou další 2 roky nebo 3 ve Zlíně. A do Prahy jsem se dostal teprve koncem 90. let. A tady jsem objevil právě tu partu, jako je třeba Mickey Křen, no, můj další velký kamarád Prokop Svoboda, který dneska má velkou realitku Svoboda & Williams, jako producentem filmu, taky Havla. A máte koproducentů asi 12 nebo kolik? Já to čuměl, to jsem v životě neviděl. 7. Ale právě tahle ta parta kolem Prokopa, a Prokop měl kapelu, a byl to velký jako rocker. Hyena Family se jmenovali. Jsem znal, ty byly to bavit, no? To byly to a jen a takovýhle kapely v typu 90. let. Ano, přesně tak, vyprodaný Roxy, že to byly kytarovky ovlivněný. No Bunker třeba. Jesus Mary Chain, přesně hrávali Bunker, Roxy a tyhle. Ježiš, já se sama ještě dojmu. No, tak jsem se chytl týhle party a začal jsem poznávat ten pražský život. Ale to byl teprve rok třeba 96. A od nich jsem se i dozvídal, jak jako fantastický to bylo v té první půlce 90. v Praze, což já jsem nevěděl. Jo, takový ten úplný nástup té svobody, že to všechno opravdu vevalilo otevřenýma vratama a začala i ta houseová scéna postupně a tak. Takže já jsem to chytl tak jako, když to všechno jelo naplno v tom 96. 7. v Praze. Mecca byla tehdy jakože nejvíc progresivní klub, že to bylo, což dneska úplně zní neuvěřitelně. Z hlediska toho house music, jasně, bral jste hodně drog? Ne. Nevypadá to jako nějak vyžilé? My jsme samozřejmě vyzkoušeli úplně všechno, tak bylo nám 25,
Vyzkoušeli jsme všechno, ale zase já jsem chtěl jako pracovat a chtěl jsem přemýšlet a to s drogama nejde moc dohromady, že jo. Jste jako ten Viktor, taky přemýšlíte. No, tak to je to nejzajímavější, že jo. To si člověk si nemůže úplně číst knížku, když 3 dny jako by někde se proválel jako vyfetovaný, že jo. Ale ono i po drogách se někdy zajímavě přemýšlí. Já jsem jednou snědl docela dost lisohlávek. A pak jsem vyjmenoval celou sestavu Československa z finále mistrovství světa v roce 1934. Já mám podobný zážitek, že jsem jednou okusil nějaký halucinogenní houby v Indonésii. Nějakou omelet, magic mushroom omeletu. A pak vím, že jsem tam nějakýmu pejskovi potulnýmu vysvětloval přesně trasu 22 a vyjmenoval jsem přesně všechny zastávky, jako Malostranský náměstí, nebo jestli to jezdíte, už si to nepamatuju samozřejmě, že? Ale to vím, že jsem to tomu psovi vysvětloval prej celou noc, říkala tehdy moje holka, která tam se mnou byla. No. To já nevím, já jsem jednou byl v Peru, na severu Peru, kde se pije pisco, to je město Pisco. A vypil jsem 8 pisk a když jsem se ráno probudil, tak jsem měl štěně. Já jsem si koupil cestou z té hospody domů štěně normálně. Ale já jsem byl na stopu, já jsem potřeboval stopovat někam dolů. To já úplně nemám takovýhle jakože divoký historky, to je pěkný, no, se štěně to je jenom jako takhle, vždycky jako jenom doteky. Hele, a kolem toho 98. se rozjeli pořádně ty check-teky, to už bylo moc špinavý a moc punkový na vás? Nebo? Já na to jako úplně takový to ostrý techno a dredaři a tohle, na to já jsem nebyl. Mě bavil ten house, protože kolem toho byly hezký holky a bylo to všechno jako takový hezký a na pěkno, že jo, takový ten jako Ibiza styl a přesně to, co byla Mekka tehdy. A takový ty úplně jako, že já jsem v tom jako neviděl žádný protest, ani žádnou avantgardu tady v těch technařských akcích, kdy někde přijede prostě ta skříňová Avie, otevřou se zadní dveře, tam je to narvaný sound systémem, ten burácí někde na louce a do toho jede ten dieselový agregát, který jako všem žene ty výfukový plyny do nosu a všichni se smaží v tom 50-stupňovém vedru, to jako na mě nebylo. Bylo jako totálně vidím, jako, že to pak přerostlo, že v Americe všechny ty Burning Man a tak, jako, to můžou být jako asi zajímavý akce, ale já na tohle moc nebyl. OK, o víkendu, pátek, sobota si zajít jako na house party bylo dobrý, ale to bylo tak maximálně. Tak mi úplně napadlo, jak jste zmínil Ameriku a ten tenis předtím, jestli by nebylo fajn jednou fakt v té Americe natočit příběh Navrátilový nebo Lendla? No já jsem četl před pár lety biografii Andrea Agassiho, který byl můj jako největší tenisový vzor, když jsem byl malý. A mně se taky líbil, ale víte, co je perverzní? Mně se strašně líbila Steffi Grafová. Jemu taky. Ale je to divný, ne? Ona nebyla úplně prototyp krasavice. Jako vlastně. Nebyla, tak měla charisma, že jo? Byla to jako osobnost. Mně se líbila víc než Sabatiniová. A v tom právě, a to podle mě učarovalo i tomu Agassimu, který byl jako největší playboy a miláček žen, že jo? A taky všichni koukali, proč si vzal tuhletu Němku s velkým nosem, že jo? Jakoby studenou a mají podle mě super vztah. No, ale nicméně, já jsem čet tuhletu biografii Andreje Agassiho, která se jmenuje Open. A pro mě to bylo strašně dojemné čtení, já jsem měl slzy v očích úplně na spoustě momentů a říkal jsem si, že by to byl fantastický příběh filmový a on na to samozřejmě někdo práva má, že jo, a byly nějaký různý řeči o tom, že se to bude filmovat a tak, nikdo to neudělal. Ale já myslím takhle, pro mě obecně, protože ten tenis fakt miluju, tak já mám rád filmy o tenistech a o tenisu, ale mám pocit, McEnroe, že to je... McEnroe proti Borgovi přece. McEnroe proti Borgovi je fajn, takový to Battle of the Sexes, ten... Jak byli v 70. letech, kdo to byl Billie Jean King, proti tomu, já už nevím, jak se jmenuje, hraje ho, tak už si nespomenu, jak se jmenuje, co hraje v americké verzi Office, komik známý Steve Carell. To je jaký skvělý film, ale pak jsou takový ty komerční, ty filmy, co se snaží být komerční, jako byl třeba Wimbledon s Paul Bettanem, tak to moc nefunguje pro mě, že? Protože ten tenis je tam pak naivní. A... Dobře, ale já se ptám na to, jestli pro vás by nebylo nejpřirozenější jít za příběhem Navrátilky nebo Lendla. To jsou jako asi dobrý příběh, ale myslím, že teď si od biografií dáme nějaký čas pokoj. A... Ještě někam mě napadla jedna ženská, no. Trumpová, že by byla dobrá pro vás. Jo, to je jako spoustu těch... To je rodačka, jakoby. Ze Zlína, to je pravda, ale tak spousta těch jako osobností, který pak jako emigrovali a proslavili se ve světě, tak má skvělý příběh, už jenom ten příběh té emigrace, že to je vždycky jako dramatický a vděčný. Ale vy jste zmínil ty reklamy, jo, a mě vždycky fascinuje, nebo to přeju, já se kamarádím s tím Martinem Jarošem, který dělá v tom reklamním biznisu a on třeba, když natáčí nějakou reklamu, tak se sejde s Lionelem Messim, jo.
To jste někdy měl něco takového, že jste díky tomu natočení reklamy potkal nějakého Messiho? Já jsem s celebritama netočil, ale díky reklamám jsem se sešel se skvělýma třeba kameramanama. Dělal jsem reklamu s kameramanem Mickem Coulterem, což je takový Angličan postarší, který dělal třeba Lásku nebeskou, no, Čtyři svatby, Jeden pohřeb, Notting Hill, tyhle ty jako velký americký hity. Tak a to je pro mě třeba mimochodem jako zajímavější, než se setkat s celebritou na 3 hodiny. Dělal jsem vlastně, pardon, když jsem dělal zobří celebritu, dělal jsem s Petrem Čechem. Sorry, to je pro mě totálně na úrovni Messi. No to je pro mě Petr Čech totálně na úrovni Messiho. To je jakože, točili jsme s ním pro Českou spořitelnu 2 reklamy, vždycky to bylo na stadionu Slávě v noci, stadion zavřený pro nás. Takže samozřejmě došlo na takový to obligátní, můžu si na vás kopnout penaltu, že jo, a což chtěl celý štáb. No a já jsem nakonec, když jsem viděl, jak on je unavený a tak, tak já jsem nakonec jako se s tím neotravoval, že zase zvítězila ta slušnost, to mě teď mrzí, možná by mu to jako, on byl komplet oblečený, že jo, protože jsme točili brankářským. Ale pro mě bylo jenom zážitek vidět takhle nablízko, když jsem tam s ním postával ve velkém vápně, chystali jsme kameru a on jenom tak, jako aby něco dělal, tak si vzal pár míčů a takhle si jako nadhodil ten míč a výkopem to na jeden kop překopl vzduchem do té druhé brány, že jo, to je, vidět to naživo, to je docela velký zážitek na tom jako nočním opuštěným stadionu, který je celý rozsvícený jenom pro vás, no. Takže vlastně jo, tak to byla největší celebrita, se kterou jsem točil, byl Petr Čech. Nikdy z toho neviděl naživo na Stamford Bridge nebo na stadionu? Ne, já jsem hrozně jako chtěl se jet podívat na anglickou ligu a samozřejmě ono, když takhle s někým točíte reklamu, tak co vím od kluků, co to dělá třeba Ivan Zachariáš, který točil s Šarapovou, s Beckhamem, tak oni přijedou, že jo, na 3-4 hodiny, prostě kolem nich celý tým lidí, který je izoluje, oddělají to, co mají oddělat, pum, a letí zase někam jinam. Petr Čech jako v tomhle byl trochu ličtější, ale taky samozřejmě přišel jeho manažer a říkal, máte na to, někdy jsme na tom jít 8 hodin a klidně vám řekne, hele, přijeli jsme o 3 hodiny později, takže na to máte 5 hodin. Na to já vám řeknu jednu krátkou historku. Já jsem třikrát během své novinářské kariéry navštívil Londýně. A z toho po třetí, to bylo něco neskutečného, protože já jsem mu dopředu zavolal, Petře, já bych to chtěl pojmout jinak. Já bych si s tebou nechtěl povídat o fotbale, ale o bubnování. A on, tak to jo, tak to přijeď. Tak jsem přijel a já nic takového v životě nezažil. On jako obvykle přijel přesně na čas a řekl, kluci, já jsem tak šťastný, že můžu o tomhle tématu mluvit. Času máte, kolik chcete, klidně 2 hodiny a já už jsem jako připravený. Začal vyprávět, já jsem nepoložil žádnou otázku a on třeba půl hodiny mluvil sám o tom svém vztahu k těm bubnům. Mě to připadalo fascinující, jsem sám sobě gratuloval v duchu za ten nápad udělat jednou rozhovor. Tak proč je o fotbale mluvil už miliardukrát, jo? A jako po každý znovu říkat ty samé věci, tak to jako samozřejmě profík, tak to řekne, ale asi ho to za stolik už nebaví, no. Tak, to je jako teď, když si povídáme, že o tenisu a o hudbě. My jsme nezmínili, film, což jako je pro mě jako teď po tom týdně rozhovoru. O drogách. Je to jako, to je příjemná změna. Ale já se na ten film zeptám, hele, četl jsem nějaký titulek. Kvůli filmu Havel dokázali dostat Kubišovou před mikrofon, aby znovu natočila modlitbu pro Martu. Ale já ten film viděl, tam jsem žádnou modlitbu pro Martu neslyšel. No my jsme měli nápad, že by pod závěrečnýma titulkama hrála modlitba pro Martu. To by byl Kijak Beach, ale... No, to jako si nemyslím, ale když jsme to tam zkoušeli nasadit, tak vzhledem k tomu, jako co se odehrává těsně před těma titulkama, vzhledem k tomu, jakou jsme tam použili scénickou a filmovou hudbu, tak to tam úplně nesedělo. Takže my jsme použili ve výsledném, ale my jsme si řekli, OK, tak když jsme zkoušeli tu původní verzi modlitby pro Martu, nebo ono jich několik, tak jsme si říkali, že si natočíme svoji verzi, která by tam mohla sedět víc s dětským sborem a takovou jako, víc jako do pozitivna. A tak jsme to udělali. Oslovili jsme paní Martu Kubišovou. Naštěstí nám hudbu dělal Petr Malásek, který se s ní velice dobře zná a už s ní natáčel i jednu verzi modlitby pro Martu dřív. A tak jsme ji oslovili, pustili jsme jí film, aby věděla, o co jde. Aby věděla prostě, že ten film, jako je, aby vůbec jsme se dozvěděli, jestli se jí ten film líbí, jestli do něčeho takového chce jít. Byl jsem úplně dojatý, když paní Kubišová se koukla na film a na konci nám zatleskala a řekla, že to je výborný. A že jasně, pojďme to udělat úplně takhle, jakože lehký rozhodnutí.
Tak jsme to nahráli, udělali jsme, Petr Malásek udělal hudbu, myslím, že udělal jako skvělou věc. Ale do toho filmu se nám to pořád najednou jako to tam nepasovalo, jo, což se zjistí, až když se to nasadí do toho filmu. A teď já z toho byl úplně nešťastný, protože jsme měli nádhernou písničku, která ale fakt do toho filmu se nehodila. Tak jsme to udělali jinak, že jsme tu písničku vlastně vydali samostatně, udělali jsme k ní klip z filmu, kde jsme použili i kousky dialogů a ruchů, takže jsme z toho udělali jaký minifilm vlastně. Kubiško tam stejně, já to viděl, Já mám pocit, že to krásný, ne? Že to jako funguje krásně. A na YouTube to běhá, jako, že jo, já myslím tak, jestli jste viděl ten klip s tou novou písničkou. Ne. Viděl jsem ten titulek, jsem ten klip. No a ten klip je skvělej, jo, a ten běhá na YouTube a je to normálně samostatná věc, kterou vlastně využíváme my teď k propagaci filmu. A pod závěrečnýma titulkama místo modlitby hraje jiná písnička Marty Kubišové, písnička ze 60. let, která se jmenuje Tak dej se k nám a projdem svět. Ten nádherný, já jsem celou cestu z kina si zpíval Tak dej se k nám. No. A ona zní takhle jako budovatelsko-burcovatelská, ale není, jako je mnohem chytřejší. A je jako pozitivní a my jsme tam vlastně chtěli něco hrozně pozitivního, protože jinak s modlitbou byl ten závěr takový jako hrozně smutný v tom, že tohle se stalo kdysi dávno a už je to nenávratně pryč a nic z toho nezůstalo. Takhle to jako vypadalo, jo, jako s tou modlitbou. Na ně bys toho stříkal patos? No, to, jako, tak ten patos tam je stejně, že jo, tam je tam patos, nebojíme, jako stejně, protože v těch závěrečných titulcích vlastně jsou reální pohledy na s Dalajlámou a tak. Ale a to je právě ta jako nakopnutá pozitivní písnička, no, to správně vyvážila. Tak a tu novou verzi té modlitby my používáme jako klip a existuje a má desítky tisíc, možná už to bude přes 100 tisíc zhlédnutí na YouTube teď a na našich kanálech, takže jako úspěch to má, lidi nám píšou, jak jsou jako z toho dojatý a stříhač Vláďa Barák k tomu udělal krásný klip. Hezky. Ještě, co mám takový střípek v hlavě, je, že chodíte s influencerkou a že je mladá. A tak mě, a jmenuje se zajímavě. Jmenuje se Vanda Janda, no. To je super. To je super jméno, že jo. To je super jméno. Slávek Janda to někdo je, ne? Slávek Janda je, není herec Slávek, ne, to je Jandák, ne? Jandák. To je minister kultury. Zase nějaký hroch Slávek a hroch Janda. Těžko říct, ale to, že je jí 22? Jo. No, jak ona prostě vnímá písničky od Kubišky a jak vnímá tu dobu, kterou by se zaznamenali, to znamená 68. až 89. Jako takhle, já bych s takhle mladou holkou, myslím si, nemohl žít, protože bych se fakt obával, že to téma pro ní je úplně terra incognita a že by na to koukala jako tele na vrata, ale třeba se pletu. Ne, tak ona je, jako kromě toho, že je mladá, tak je taky chytrá, že jo? Jako chytrá, to, ale to prostě je to pro ní něco jako pro mě únor 48. To je inteligentní, vzdělaná, chytrá holka a pro ní, jako ona je modní návrhářka hlavně. A jako modní návrhářka se zajímá hrozně o 60. léta právě. Yeah. A tam hledá spoustu inspirace, kromě jako spousty dalších věcí. Jako Brigitte Bardot. Brigitte Bardot, přesně tak, takže pro ně 60. léta je naprosto jako živá doba. A to si užívala, dokonce ve filmu hraje. Má na začátku jako menší roli holky, kterou balí Havel a hladí na kolínku a kterou i Landovský trochu balí. A je to je taková, tam je pro ně jako hezká holka v divadle. A ona si to užívala a má ráda ty songy, že jo, z té doby, dokonce ve filmu zazní jeden song, který jsme spolu objevili na jedný dovolený od Karla Černocha, který se jmenuje docela obyčejná píseň, který tam hraje v jednom místě taky. A přesně ty šedesátkové big bandy a tohleto, jako ty Golden Kids a tyhle ty věci, to ona úplně miluje. A co se týče Havla, tak naopak pro něj jako je to zajímavý, že objevuje něco nového, že to je zajímavý, než aby jako slyšela to, co třeba pro spoustu lidí může být jako, že OK, tak to už známe, to jsme slyšeli, tak pro ně naopak je to jako zajímavé a vzrušující, protože je to něco nového. No a právě tím, že je jako influencerka, to znamená, že má desítky tisíc followerů na Instagramu, ano. To může pomoct i vám a tomu filmu, jako, že je to trošku jako nakopné mezi svojí generaci. To jako my samozřejmě se
Snažíme zvát na ten film mladé lidi, kteří by, a influencery, kteří by o tom, kteří by to pak mohli doporučit jako svým fanouškům, no svým vrstevníkům, protože chceme, aby to viděla mladá generace. A vy jste se pokoušel stát se influencerem? Ne, vůbec mě to nezajímá, já nemám ani Instagram, jako proč? Že? To je zvláštní, ne? Přece to by mohlo být docela dobrý společný téma s Vandou, kdybyste jako si povídali víc o tom Instagramu. Jako co se, že ona to má všechno přes módu a lifestyle a já, jako jestli, když chci něco říct, tak napíšu film. A udělám film. Yeah. Tak, takže já se vyjadřuju takhle a ona se vyjadřuje jako přes svoji kolekci a přes svůj design, přes to, co dělá. A k tomu a jako kanál, jak to dostat ven, jako nástroj propagace používá Instagram. A vy jste se oblíkal hezky vždycky, elegantně, nebo vás to jako trochu naučila vlastně mladá? To já nevím, jestli se oblíkal nějak hezky nebo elegantně, ale já se oblíkám jednoduše, takže to je jako takhle. To. Neblázni. Jak to sleduju, ty reakce na ten film, tak nechápu vůbec, protože vidím brutálně negativní a brutálně pozitivní. A jako obvykle mi tam trošku chybí takový ten jakoby střed, jo. A prožíváte to nějak jako hodně, že fakt vyšlo několik úplně zničujících recenzí a pak naopak spousta ohlasů, který naopak jásají. Já jsem nic takového v životě nezažil, možná takovýhle ohlasy. Tak tam u těch jako negativních ohlasů je potřeba rozlišovat, co jsou jako negativní ohlasy lidí, kteří nenávidí Havla a priori, nebo je nějakým způsobem. To bychom zjednodušili. Ty negativní ohlasy byly i lidi, kteří naopak mají Havla velmi rádi. No, to jsem chtěl říct, jako, že jsou dvoje, jo? Tak jako když někdo nenávidí Havla, okay, tak jako jeho věc, že jo? Tak tím se moc nezabývám. To je každého věc. A když někdo má rád Havla a je rozčílený na film, že ten Havel tam není takový, jak by ho chtěl, tak jako to je můj pohled na Havla, že jo, to je jasný. Prostě je to pohled těch tvůrců, můj a Rudy Suchánka, se kterým jsme psali scénář. Pohled Viktora, který ho hrál, že jo, ten taky samozřejmě tomu přidal. Pohled lidí, co ten film dělali, no, tak jako někdo by to udělal jinak, no. Ne, tomu rozumím, to je racionální přístup, no. Ale jde mi o ten emotivní přístup, jestli vás to trápí, když no, tak jako mě to netrápí, já dělám jako to, co považuji za správné. Samozřejmě jako jsou taky konstruktivní kritiky, kdy jako vidím, si říkám, OK, tohle by bylo jako třeba zajímavá možnost. Máte jako příklad něco toho, když jste třeba četl nějakou věc, která vám trkla až tu chvíli a jo, to jsem měl udělat jinak, nebo tady nastala chyba? Moc ne, to jsou jako drobnější věci, teď si nespomínám nějakou jako konkrétní věc, ale jako spíš, že někdo podkryje, že třeba tímhle směrem by to mohlo, že někdo řekne, to jako přece není možný, aby tam nebylo tohle. Já si řeknu, OK, možná by bylo zajímavý trochu víc prozkoumat tady ten směr, ale jako, že mě to tam prostě nechybělo. A je pravda, že kolem Havla by se dalo udělat spousta filmů o Havlovi ze spousty různých úhlů asi, ale já mám pocit, že film funguje dobře, když je zaměřený na jednu konkrétní věc, na jedno konkrétní téma. A to téma zpracovává emotivně. Proto pro mě vždycky u filmu funguje nejlíp. No a ty výtky se většinou toho týkají právě tohodle, že tam není víc témat, víc nějakých myšlenek. Já mám pocit, že tam jako jsou ty důležité myšlenky. A akorát prostě, když jako někdo vyčítá, že tam není víc projevů, proslovů, nebo tak jako film není o tom, že se někdo sedne a čte, že myšlenky Václava Havla. No, tak já myslím, že je správně, aby zazněl konečně i ten normální hlas, což je můj. Mně připadá, že to je prostě pěkný film. Já bych tomu dal 70%. Jako, myslím, že to není nejlepší film na světě, ale že to není ani žádná karavina. Tak proč jsem tady, když to... Doufám, že takových lidí, jako určitě to není ztráta času a vlastně to připadá, že to je OK úplně. No, jako my jsme se snažili dělat film, který bude srozumitelný, že jo, i lidem, kteří toho Havlovi tolik neví, jo. Tak já chápu, že když má někdo Havela super načtenýho,
tak že mu může připadat, že je tam málo nových věcí, nebo že to nějak jako, že to není objevný a tak dále. Ale to je jako, to jsou 3%. Nebo že se některé věci staly úplně jinak, že jo, ale to není dokument. Jinak. Většinou my jsme docela jako se dost drželi ještě faktů, jo. Ale jako určitě se něco stalo jinak, ale není, přesně tak, není to dokument. A hlavně jako lidi, kteří opravdu toho Havla znají důkladně a v celé šíři a tak dále, to je pár procent populace, jo. A já nechci dělat film pro 2-3% populace, jasný. Já chci dělat film pro těch 95%, který, aby to mělo nějaký smysl, že aby to jako dokázalo zasáhnout lidi. Chápu, já jsem novinář, takže to chápu. No. A to znamená, že vy se netajíte tím, že byste byl rád, kdyby ten film se dostal ven a pokud možná co nejdál ven. No ne, že netajím, jako my jsme to dělali s tím, aby ten film mohl cestovat, aby jako byl srozumitelný venku. Že? Trošku vám do toho asi hodil vidle koronavirus, ne? To jo, jasně, ale tak jako jsou různý, že platformy a cesty, jsou streamovací služby a tak dále. Já už vždycky i přes koronavirus v jakýkoliv situaci je ta divácká obec obrovská, která jako chce nové filmy, je pořád obrovská. Teď je, jenom mění se způsob, jakým se k těm filmům dostanou, jestli jdou do kina, nebo jestli si to doma pustí ze streamovací služby, nebo jestli si to doma koupí přes nějakou službu jako na jedno skouknutí nebo do své digitální knihovny a tak dále. A to je jenom jako nějaký jako různý kanál, jak se to k těm lidem dostane. Ale my jsme ten film dělali s tím, že jsme ho dělali s tím, aby byl srozumitelný všude, aby byl srozumitelný i venku. V zahraničí, kde opravdu z toho Havla znají jenom jako těch pár let toho prezidentství, no, tu věc kolem revoluce, že jo, že během revoluce to tady jako převzal dramatik, což bylo jako nečekaný a pro spoustu lidí poetický a krásný a že tu zemi dobře vedl minimálně těch prvních několik let, takže jako celý svět byl nadšený. Mm. A přitom o tom ten náš film vůbec není, že jo, my jsme se snažili ukázat to, co k tomu vedlo. A že to prostě nebyla jenom tahle ta jako hra ve světle reflektorů, ale že jako tomu předcházejí oběti a tvrdá práce. Hmm. Jako musí se fakt vytknout před závorku, že třeba herci jsou úžasní. Jako Landák Hofmanův je podle mě jako geniální třeba. Mně přijdou jako, že všichni jako se opravdu překonali, že? Dobrý. Viktor, Áňa, Martin Hofman, že jsou vynikající. Takže příští měsíce zasvětíte tomu, že právě budete se snažit pomáhat tomu filmu za hranicema, nebo už v té chvíli vlastně přemýšlíte nad jinou látkou, kterou... Ne, teď je ještě přesně tak, několik měsíců se ještě budu věnovat tomu, aby se ten film dostal co nejdál, co nejšíř, aby ho vidělo co nejvíc lidí, což je jako taková každodenní produkční práce, je to jednání právě s různými distributory zahraničními, s agenty, streamovacími platformami. A tohleto, a to jsou složitý jednání na dlouho, protože když už jako chceme, aby to opravdu měl zásah ten film, tak to je jako komplikovaná věc. Tak a streamovací není. Platformy to znamená třeba dostat ten film na Netflix právě? Třeba. Přesně to by dobrý? No, to by bylo skvělý, samozřejmě. No. Tak na tom se musí pracovat, samozřejmě to není jako, že to někdo skoukne a řekne, no tak jo. No. Že to je jako... A vy do toho, to je poslední otázka možná, a já se to moc nevyznám, ale vy jste producent, i když máte těch 7 koproducentů, je to ještě pořád velký finanční riziko a potřebujete to dostat za hranice, abyste nepřišel na mizinu, anebo vlastně už takhle, když to bude mít těch 150 tisíc nebo 250 000 v Čechách, je vlastně v pohodě. Že ten film stál 60 milionů a to, aby se zaplatil jenom z českých kin, tak by musel přijít 1,5 milionu diváků. Yeah. A to jsme věděli i před koronou, že to je nesmysl, protože 1,5 milionu nepřišlo snad nikdy. Jo, na žádnou. Přišlo třeba 1,250 000 na Anděl Páně, to ale rodinný film, kde se každý lístek prodá 4x, že jo, protože jde celá rodina i s dětma a tak dále. Což jako není náš případ. Takže my jsme věděli, že z českých kin jako se ten film nezaplatí nikdy, ale zase ti mý koproducenti jsou natolik odsvícený, že do toho šli s tím, že věděli, že to pravděpodobně skončí finančně ve ztrátě, ale přišlo jim důležitý takový film udělat, přišlo jim důležité rozproudit právě tyhle ty debaty, které se teď dějí, přišlo jim důležité připomenout tenhle kus naší historie, tuhletu inspirativní postavu a dělali to i s tím vědomím, že na tom prodělají pravděpodobně. No.
Tak já vám přeju, ať o tom všichni vyděláte. Děkuji. Děkuji, že jste přišel, že jste se neurazil, že jsem si vás spletl s Havlem. Ať se daří. Děkuji. Těším se na třetí film. Děkuji, díky. Blázni.